ve vysílání uvidíte. Vítání občánků. Vernisáž výtvarného oboru Základní umělecké školy Artura Nikyše Bučovice. Den dětí v Marefích. Den dětí v Kojátkách. Výroční setkání přístavu. Westernové závody na Dykově ranči. Mistrovská utkání ve futsalu. Mistrovské utkání ve fotbalu mladších přípravek FC Bučovice MFK Vyškov. Mistrovské utkání třetí třídy ve fotbalu okresu Vyškov TJ Vícemilice TJ Sokol Nesovice. Kam za kulturou a sportem.